Čau, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsme v Pet Simulator Weeks a je po updateu, je zase sobota, ale nacházíme se v Trading Plaze, protože za chvíli si je půjdem ukázat. A proč se to nekoupí? Kámo, já to tady prodávám za 23,8 chefketku a tam ty si ji kupou za 24, kámo, chápeš to? No to je jedno, za chvilku si půjdem ukázat, co je novýho v updateu, ale jsme v Trading Plaze. A já tady mám pár update hype giftů. Plus tady mám teda jednu chefketku a jednu skeriketku. Ale dneska si otevřem tady ty update hype gifty. 10. Mám zaplnit nějaký tady boostíčky, plus tady mám 1,8 laky tady od toho banánu. Kdo ti koupil safraketku? Za 60 milionů. No. Takže. Jak otevřu 8? Ne, každý 5. Dobře, tak jak otevřu 3? Jedu, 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 prosím, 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 prosím. A tigry, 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 nevadí. Nevadí, nevadí, ještě dva, pojď. Dáme, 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 dáme. Tak pojď, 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 štěstí, štěstí. Axelot. Golden, rainbow, prosím. Nebo shiny. Rainbow, Axel by byl fajn, ne? Shiny Golden. Tak pojď, pojď poslední. Škoda. Nevadí. Tak pojď, otvírej ty ty. Ka? Musím vyřešit jednu věc. Tak. Tak pojď. Po třech, po třech, po třech, po třech. Pojď. Klikej, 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 klikej. Pojď, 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 pojď. Kámo, mohl by napadnout ten Axelot, že jo? Se jako otevře třeba 15 nebo 20 hajbů v to. Hej, more. Tak, ještě tady nahoře. Tak pojď. Už 6, 6. Pojď, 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 pojď. Prosím. Sakra, ještě jeden, ale. Ještě jedno vej, co? Já se zajdu. Tak pojď, prosím. Prosím. Tak. Kámo, nevadí. Nevadí. Skoliží, ale jaký to je? To je jako po dlouhé době takový větší úplně. Kámo, Čápek je prodává za 24. My se prostě nikdo nekoupí. Objebená za 200 milionů. Koupil jsem. Za kolik? Za 30... 4. Za 34. Kamo, Kuba to vyměnil za tu chefketku. A nějaký exulivky, třeba do bilionu. Kamo, a on si prostě, takže profit třeba 8 bilionů. GG. Já jsem, kamo, jednu, já jsem koupil 3 chefketky. Jednu za 24,5. Druhou za 24 a třetí za 23,2. No nebylo to úplně nejlepší koupě teda, jo, ale doufujeme, že se tady ta prodá, já to budu prodávat večer ještě a možná někdy koupím, pokud tady budou nějaký takovýhle levnější hype gifty do 1,2 bilionku, tak nějaký pokoupím. Jinak my jsme neměli gemy a já jsem to s tím týpkem vyměnil a on pak to chtěl vrátit, tak já jsem mu to nevrátil a on to pak dal do stánku, chtěl to dát za 70 bilionů tu chefketku, ale já jsem neměl gemy a dal to za 7 bilionů, kámo. Já jsem se picnul a nikdo to nekoupil, kámo. Mám nápad, lidi, ještě. Kolik jich máš? Koupím ještě 3. A otevřu se ještě 3. Hype, gifty. Když už jsme v tom, že jo? Tak pojď. Klikej štěstí, klikej, klikej. Tak pojď, prosím, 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 prosím. Kašlu na to. Kašlu na to, dneska na mě se padlo, ale kamo, to je poprvé, co jsem otvíral takhle hype gifty asi. Nebo ne úplně poprvé, ale je to poprvé, co jsem jich otvíral tolik. A možná, jestli to takhle bude jako pokračovat, tak za 550 odběratelů dáme takový jako menší speciálek, že otevřem třeba 20 nebo 30 hype giftů. A nebo budem otvírat nějaký eggy za nějaký odběratele, takže kdo tady nemá, tak dejte odběr.
90% z vás u mě nemá odběr, takže to naprav. Ale teď už se vrhneme na ten update, co byl tady. Můžete se vidět, že to tu vypadá trošku jinak. To trošku apríl, víš co? Trošku ty sloupy tady polítaly, tady baráček byl trošku vejš, ale nevadí. Ale hlavní, co přidali, je tady ten barák, což je error svět. Musíte tam splnit tři questy. První je, že do chatu musíte napsat, jak to bylo? Na profus. April Fools. Potom musíte se sbírat, myslím, 20 tady, 30 bylo. 20 nebo 30 ovoce, který tady zrovna nikde není, kámo. Jdi do... Já vám ho ukážu. Nejlepší, pokud to ještě někdo náhodou nemá, XML. Wow. tak tady v Pixel Vaultu se to spavňuje fakt hodně často. Koukneme, počkej, já tady rozbiju pár věcí, ono se to tu spavňuje sebe samo. Musíte takhle ničit šestky okolo. Jo, Tak. tady to ovoce, přesně banán, Tady tu to máš ananasy. nalevo. Jo, tady to mám. A to nám přidává věci, jo, 1,5 coinů, 22 k diamantů, čím víc jich máte, tím víc to přidává se. Těch musíte zničit 20 nebo 30 a potom musíte zničit tady těch 25, myslím tady těch beden. A dostanete se vlastně sem do toho světa. Jde to i v hardcoreu, ale je to úplně stejný questy v hardcoreu. Jenomže to tam trošku dražší, to se taky ukážem. Takže když tam vrhneme, tak se teleportnete semhle, což je Petsumator 1, myslím, nebo něco takového. Jo, tady máte vejce, které se otvírají za diamanty. Tady vypadá, že bude pokračovat. 1,6 tisíce to stojí. Jo. A Golden stojí 15,3. Já tam Dělej. jdu tam, ale tady máte tady tu svě, tady ten svět, kam píšete, musíte být potichu. Musíte napsat do chatu plus. On se vám to odemkne. A jste tady v té pokto a tady to můžete otvírat za 32 tisíc gemů. A kde to bylo? Ta planeta. Doodle. Dudu, Okay. něco dudu. A tady to můžete otvírat za 32 tisíc diamantů, může on tady máte nějakou tu pocketku nebo něco takového, nevím, nerozumím tomu, ale otvírat to nejspíš nebudu. Teď si rozumím rychle kometu, pokud se tam teleportu. Samozřejmě, jde to se tam dostat i v hardcoreu, jakože, tady do toho error světa, jenomže tady to vajíčko, jak je teď za 32 tisíc diamantů v normálním světě, tak v hardcoreu stojí 8 milionů. 8 milionů gemů jedno vajíčko. Což je fakt jako, Raketa. sorry, ale to je fakt raketa, což dávat Ty úplně jsi tam nebudu. sám? Jo. Což je fakt jako totální raketa. A 8 milionů za jedno vajíčko. Sorry, za mě je to fakt dost, ale jako je to na vás, no. Kámo, je to na nějaký buglí. Kámo, halo, co s tím je? No nic. Ničím to tu. Je tady jsem nějaký cápek. Kamu Ničím jde to to nějak nejsem. pomalu? Jo. Kamu je to totálně zalegovaný. Kamu. Proč je to tak zasekaný? Já kamu se ekvipuje všechny exkluzivky. Kamo, halo? Halo? Kamo, mi se... Tak, skláva. Jinak, ty komety musíte ničit, nebo nemusíte ničit, ale jenom se koukejte, kolik se z toho dostal gemů, dostal jsem. Jsem do ničeho v hardcoreu, myslím, a dostal jsem 500 000 gemů skoro. Což je fakt jako. To už je fakt jako zdát. Takže to určitě ničte, ale my se teď skočíme podívat do hardcoreu, abyste věděli, že to tam taky jde. Ale to tam fakt jako mega drahý, no. To už se tam podle mě vyplatí, když už tak kupovat ty vejce za 3,85 milionů. Nebo za 400 000 ofermete. No, to nevím, ale jako víš co, když budeš otvírat ty za těch 400 tisíc, tak musíš mít 10
tím je, jakoby dáš dohromady, máš jednu golden. A to ti vyjde 4 miliony, a když budeš kupovat tornu golden, tak ti to vyjde o 250 milionů, o 250 tisíc levnější. Což, jako jak chcete, že jo, to úplně jako jedno. Když už, tak budu chvíli otvírat ty goldnový, ale 3,85 milionů docela dost za jedno vejco. A toho peta prostě neprodáš tak draho, si myslím. Jo. No, i když. No, není to jako, není to úplně relevantní. Tak, tady si to koupím, tady jsem se ještě nekoupil. Tak. Jo, můžete vidět, že to tady je taky úplně stejný. A tady to stojí 400 tisíc diamantů a tady to stojí 383, pardon, 83 milionů. Tisíc, kamo je, mluv kraviny. Teď se musí přijít napsat plus do chatu, on se na to odemkne. A jste tady, kamo, a tady to stojí prostě 8 milionů. To by prostě měl nerfnout třeba aspoň na 4 nebo 5 milionů, 8 je fakt hodně, kamo. 8 milionů je fakt, kamo, dost. To je fakt dost, kamo. Prostě vám padne jeden pet, kamo, za 8 milionů gemů, to už je jako... To už je fakt dost, jako, nevím. Jaký na to máte názor vy, ale za mě je to fakt hodně. Jinak taky platí, že v Pixel Worldu, kdybyste se sem ještě nedostali, tak v Pixel Worldu farmit. Jo, tady nic, přijďte, tady nic není zatím, ale začněte tady ničit tady ty bedny. Ono vám tady začnou padat ty ovoce. A jo, ale vidíte to, jo. Padá to tu fakt hodně, pak tady padají ty bedny, že jo. Čím víc tady toho rozbijete mimo těch ovocích, tak tím víc vám jich tady potom spadne. Takže to je taková rada. A jo, bylo to taky rychlejší vrejko, jenom tak jako, abyste věděli, co bylo novýho v updateu. Jinak, ještě jsem něco chtěl udělat. Jinak jako nevím, jako ty vajíčka za gemy jsou fakt jako docela dobrý, ale 8 milionů je fakt hodně za mě. Ale já bych dal aspoň 5, protože prostě 8 milionů je fakt hodně, nevím. Jo, jinak kam, kdybyste se dívali, co je tady to. Tak to je, proč ten cápek je tak velký, tak to je tím, že rozbíjí, počkej, já se zase teleportnu tady do toho, do Pixel Worldu. Tak to je tím, že rozbíjí tady ty bedny. Vzpomneš se? Yes, počkej, kde jsou ty bedny? Počkej, tady ty bedny. A máte tam nějakou šanci, že se takhle zvětšíte. Pak máte šanci, že když rozbijete ještě jich pár, tak pak můžete nějak víc skákat nebo něco. Za mě dobrý, ale víš co, já když budu na skateu, což se mi stává, kam tak za prvý to vypadá takhle. Ten skate 2 máte prostě mezi nohama, jak se vidí, úplně jako prostě je to zabugovaný. A nebo pak může být takovýhle, jo, to je prostě jako random to. Ale hlavně když stojíte na skateu, farmíte si a zvětšíte se, tak se vždycky bugnete pod tu mapu. A potom, když jsem se nějak snažil odbugnout, tak mě to schodilo pod mapou, musel jsem to lívnout a znovu se rejoinout, jo. Takže nevím, jestli je to úplně nejlepší, jo. Dobrý, sice je to trošku změna, ale nevím, jestli je to úplně nejlepší. Tak, ale pro dnešní videjko to bude asi všechno. Můžete dát like, odběr, sdílet a pokud chcete příští týden další video takhle z updateu, tak to nazdílej všem kámošům, ať to vidí. A tady je like a já budu vědět, že to mám natočit. Takže jo, zdar! Zdar.